Ahoj, my jsme tým Lučavky, jsme ze školy 28. října v Neratovicích. Já jsem Mára. Ahoj, já jsem Lenka. A ahoj, já jsem Adela. Pojďme si představit manganistan draselný. Manganistan draselný může způsobovat těžké poleptání kůže a poškozovat oči. Je vysoce toxický pro vodní organismy. Je to fialovo-černá krystalická látka. Teď vám předvedeme pokus, který se nazývá manganistanový anion, při kterém dojde vlastně ke změně barvy. Musíme smíchat hydroxid sodný, manganistan draselný a cukr. Manganistan draselný silně barví, proto s ním musíme zacházet opatrně. Do kádinky zhruba do 5/6 nalijeme vodu. Super. A teďka na špičku lžičky přidáme manganistan draselný. Je to nebezpečná látka, takže s ní musíme zacházet opatrně. Teď přidáme půl lžičky hydroxidu sodného. Hydroxid sodný je nebezpečná látka a musíme si přitom dávat pozor. Nyní přidáme 1 lžičku sacharózy, což je pro nás smloučkový cukr. První otázkou je, proč se během pokusu měnily barvy? Manganistan draselný je silné oxidační činidlo, které se redukuje na různé oxidační stavy manganu v závislosti na prostředí. Manganistan draselný s oxidačním číslem +7 působením cukru, což je redukční činidlo, redukuje, snižuje oxidační číslo na manganan draselný, což je zelené zbarvení. Oxidační číslo 6 a pak na oxid manganičitý s oxidačním číslem 4, kdy vznikne koloidní suspenze, což je oranžové zbarvení. A hydroxid sodný, NaOH, způsobuje zásadité prostředí a dochází k pomalému změnění barvy. Druhou otázkou máme, najděte si na internetu bezpečnostní lístky manganistanu draselného a hydroxidu sodného. Uveďte, čím jsou nám nebezpečné a použijte všechny potřebné ochranné pomůcky. Hydroxid sodný a Manganit draselný. manganistan draselný je nebezpečný pro životní prostředí, oxiduje, je nebezpečný pro zdraví člověka, je žíravou látkou a je to látka dráždivá. Protože manganistan draselný poškozuje kůži a oči, tak musíme mít ochranné pomůcky, jako například rukavice a brýle. Třetí otázkou máme, uveďte, jak se nazývá roztok hydroxidu sodného. Nazývá se louh. Čtvrtou otázkou je, jaký vliv bude mít na probíhající reakci, jestliže přidáte menší množství hydroxidu sodného než půl čajové lžičky. Děj bude probíhat rychleji a tím pádem bychom nemuseli vidět postupné zbarvení. A pátou otázkou máme, jak zlikvidujete zbylý roztok. Zbylý roztok je nebezpečný odpad a proto jej vezmeme a předáme paní učitelce, která jej ekologicky zlikviduje s příslušnými firmami. Tak, doufáme, že se vám náš pokus líbil. Fanděte nám!